Čus, já jsem Steak. Čau, tady Destro. My vás vítáme u tohoto videa. Tohle video, jak už jsem párkrát říkal, tak je hodně speciální, protože se mi povedlo sehnat tyhle ty dva balíčky z Base Setu z roku 1999. Já jsem z toho trošku hotovej, protože je to mega nostalgie. Já jsem se vlastně koupil z toho hlediska, že když jsem byl malej, nevím jak jsi to měl ty, ale já jsem je furt rozbaloval. Já jsem se je kupoval, táta mi je kupoval. Kámo, celá moje základka byly pokémonní karty. Já nevím, jestli vstával ráno. Dávali to v televizi. No jasně, ještě. Na pokeše. Já jsem vstával ještě o trošku. Dřív. No, a to tam byly erotický inzerce. Jo, takhle. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 8, 8. To si pamatuju do té. V 5 ráno jsem se koukal jako na Pokémony. No, byly Pokéši, Digimoni a tyhle věci, no. Všechno to Beyblade, ty vole. V té době ty kartičky stály kolik? 60-70 korun jako maximálně. Teď za tyhle ty dva v dnešní době jsem zaplatil 12 500. A 12 500. Ale s tím, že věřím, že se to v tomhle videjku vrátí, protože ty kvalitní karty tak můžou stát od 60 tisíc až do 200 tisíc, tak uvidíme. Oba dva jsou heavy. To znamená, že v obou dvou může být holokarta, kterých to jsou právě ty nejzácnější karty. Za chvilku bych to šel asi rozdělat. Každopádně, proč vůbec Pokémoni? Protože za prvý je to, jak jsme říkali, nostalgie a za druhý je to strašně velký fenomén. Obecně, když jsme byli malí, i teďka se to zase vrací. To zase přijde... letí nahoru neskutečným způsobem. Prostě openingy celosvětově, jestli znáte, co se teď děje. To dělá ten. Logan, ne? S Logan vydá zítra. To dělá s balíkama úplně, to tam stojí neskutečný, jako $100,000, ale to je teda first edition, to je hnedka potom. Nejzásnější kartu, kterou můžeme vytáhnout, je teda ten Charizard. Který momentálně jako PSA ten říkal, že $10,000, ne? Stojí. Jo, přes 200 tisíc korun. Přes 200 tisíc korun. Ale to je takhle, oni ty karty se dají brát trošičku jako Bitcoin, to znamená, ta cena není furt stejná, odvíjí se od trhu. Tak. Dneska může stát 200 tisíc, až Logan Paul vydá video, může stát 340 tisíc, anebo to může za 5 let nestát nic. Každopádně ohledně té ceny těch karet, hodnotí se to na nějaký stupnici, takzvaný PSA. Desítka je nejvíc, budeme doufat, že tam nějaký by mohly být. A většina karet, které se vytahují z balíčku, jsou myslím kolem 9, protože to, že vytáhnete úplně novou kartičku, neznamená, že bude mega kvalitní, protože může být trošku jinak natištěná, nemusí být tak, úplně vycentrovaná. Co bych chtěl říct, vím, že se mě na to hodně lidí ptají, když rozbalují kartičky a posílají mi třeba svoje kartičky. Pokud máte nějaký takovýhle původní karty, od té doby, co jste je vytáhli z obalu, tak jste je dali do speciální folie, ještě zatvrzelý folie, tak možná mají hodnotu. Nemáte je poškravený nějak zmačkaný. Vůbec, jako. Prostě, museli byste fakt mít to album z toho roku a mít to jako ready, no. Ale pokud máte nějaký kartičky, které máte hozený v šuplíku a teď je najdete, nebo v nějaký krabici a měli jste je ve sklepě, tak se omlouvám, ale ty kartičky hodnotu nemají. Takže to jenom chci takhle říct. Jako kdyby tam byl ten Charizard z první edice, jako a nějak třeba lehce, tak nějaká hodnota tam je. Takhle, nějakou hodnotu, jo, ale určitě ne za 200 tisíc. Ty ostatní karty jako vůbec, jenom aby věděli lidi. Z té první edice, ten Charizard teďka $250,000, jenom jedna jediná kartička. Aha, 5 milionů za jednu kartičku. PSA ten, když máte jako tu největší, jo. Nejlepší verzi. Ta desítková funguje tak, že to pak musíte poslat do zahraničí, tam vám to odborníci musí ohodnotit, který jsou zvyklí ohodnocovat i třeba hokejové kartičky a takhle. Jo. Oni vám to dají do speciálního obalu, dají vám to s potvrzením i s nějakým speciálním čárovým kódem a v ten moment to může mít takovouhle hodnotu. Jsem zvědavej a jsem vystresovaný za Stejka, dámy a pánové. Já jsem taky trošku nervu. Každopádně věřím, že jste si tohleto video pustili, protože se chcete podívat, co tam je. Já taky, takže jdeme rovnou na to. Tak už jsme tady připravený, máme tady i GoPro, takže to všechno uvidíte krásně. Každopádně já jsem neřekl jednu zásadní věc, a kde jsem ty balíčky vůbec vzal, že jo? Tak máme od jednoho klučiny, který to v České republice hodně řeší. Já vám pak dám do popisku jeho Instagram a potom si tady ještě něco rozbalíme, taky takovou nostalgii od něj. Každopádně on to má od nějakého finského poketubra, který to má už nevím odkud, takže ty balíčky jsou původně jako z Finska. Doufám, že budou anglicky napsaný, ty vole. Nevím, jestli byli finský Pokémoni, ty vole. Ale počkej, kdyby byl finský Charizard, ty vole. To je ono masakr. Myslím, že jsou jen japonský a anglický. Anglický, veď. Já se i bojím rozbalit, ty vole. Každopádně, máme tady připravený samozřejmě slívy a další věci, takže to hnedka budem dávat. Do toho. A samozřejmě ještě kdyby, já to radši chci říct, kdyby náhodou někdo, tak znovu testování, proto jsme tady spolu takhle bez roušek. Včera oba negativní testy na covid. Oba jsme si teďka umyli ruce, neplánuju to samozřejmě zašpinit, ale zas to neplánuju mít tak hardcore, že bych to otvíral v rukavicích. Já jsem mega rád, že to takhle můžeme společně otevřít. To jsem fakt zvědavý. Možná jediný otvírání Pokémonu takovýhle v České republice, uvidíme. Co je vůbec tvůj nejoblíbenější Pokémon z první generace? Moje třeba Bulbasaur. Cubone a Sandshrew. To byly dva moje oblíbený Pokémoni. Ty asi dneska vidět nechcem.
ale třeba toho Bulbasaura, ano. Nebo tady pány, kteří jsou právě vole, na obalech, jako masakr. Vás, to prostě doufáme v nějaký ano. Startery. Jo? A uděláme to tak, že vám samozřejmě sem budu psát cenu, takže my to v momentě ještě přesně vědět nebudeme, když to točíme. Jdem na to. Tak, já jdu první asi na toho Venusaura. A opatrněji s tím obalem. Já ani nevím, jak to mám jako správně rozdělat, no, tak, aby se nic nestalo. Já tam vidím Polivega. To nevadí. Ty, to nejde rozdělat, hoši. 20 let starý obal. A hlavně ty obaly jsou úplně ještě jinak natisklý, než byly normálně dřív. Kámo, a ty vole, vidíš tu kvalitu? Ne, neukazuj to. Já to neukazuju. Tak a kolik je ta kartrik, víš to? A vypadají hodně kvalitně. A kartrik jsou 3. Jo, jsi si jistý? Jo, jsem si jistý. Takže vezmeme 3 karty, dáme je dozadu. A teďka tahle ta karta je ta nejlepší. A vidíš zadek? Zadek vypadá dobře. Graulic! Jej, to mám taky rád. Hoši, nice. To je nostalgie jak prase, ty vole. Já ani nevím, jak to mám odkládat, kam to mám dávat. Ale klidně, joj. Klidně to odkládej to, tady jsme si umyli a potom si to zabudeme do toho. Si to. Arcanine, ty vole, dobře, Arcanine, dobrý, ty vole, hoši. To byl jeden z mých prvních Pokémonů, Arcanine. Go! Kamo. Energy Retrieval, OK. Retriever, ty vole. Tak, no tak první trainer, ale i trainerři mají nějakou hodnotu. Některý jsou hodnotní, některý. Ano, tenhle asi ne, tohle má milionkrát v těch klasických. Polivek, jasně. Tohle viděli na začátku. Ty vole, hoši, já jsem z toho nervní jak prase, co bude vzadu. Vulpix. Nejlepší je samozřejmě, když tam máte starter Pokémony, to znamená Bulbasaura, Charmandra, Squirtla. Nebo no Pikachu nemám zas tak velkou hodnotu teďka, ale jdem na dalšího. Senchu, hele, je tam. Je tam můj oblíbený Pokémon, ty vole. Nice. A co tam máme dál? A počkej, to je docela hovna, ty vole. To jako, tak je to normální, hele, ze začátku. No, tady jako je. Mohl být starter, ale teďka zbývají ještě, potom jsou tam 2, ne? Jestli správně. Ještě tam něco je. Byl, ty vole. Trainer, okej. Tak okay. Byla fakt nechceš, ty vole. A co tam máme počkej, je to poslední? Není. Okay, energie. Já myslím, že teď bude ten poslední. Kámo. Jestli tam bude Electravas, který není holo, tak se naseru. Hele, cokoliv bude holo, tak je dobrý. Já doufám a věřím v to, že aspoň v jednom balíčku budeš mít holo prostě. Pojď, let's go. Energie ještě jedna. Počka, co? Jo, tam ještě tak jedno. teď tam bude. Jasný, 10. Já jsem nervní, vole. Já jsem hrozně nervózní z toho. Tak pojď. Děláš si prděl, ty vole. What the fuck? Proč tam je tohle? Proč tam není něco jiného lepšího, Charizard nebo tak? Proč tam mám super energy removal, ty vole? Ale tenhle vím, že nějakou hodnotu měl, nevím kolik to je teďka. Hele, každá z těchto karet má nějakou hodnotu. Jako celkově. Ale když se podívám na tu kvalitu té karty, jako vypadá hodně dobře. Nechci kecat, pokud je tady někdo úplně pro přes ty karty, ale mám pocit, že ten super energy removal byl hodnotnější mezi těma trénama. Ale máš se tam podíváme. 2 energie, což je na jeden balíček taky dost. Ale věřím v toho, hele, nechal si zlepší balíček na konec. Já doufám. Ty vole, tak jo, tak jdem na to. Máme tady druhý balíkos. Já doufám, že teď budeme mít trošku větší štěstí. Upřímně teda v to doufám. Takže jdem to rozbalit. Tady byly jako prostě takový karty, které... Takový balíček, takový... Takhle jako, extra, no. Prostě takový normál. Na tu hodnotu, jo, ale chtělo by to tam nějaký krát. Ty vole, já vidím toho Vídla, ty vole, říkám top. Co chceš vidět, chceš vidět Vídla, ty vole. Card trick 3. Tadle karta je v pohodě. Hunter, nice, ty vole. Věřím, že Hunter na pohodu. Já jsem vždycky chtěl psychický Pokémon, když jsem je sbíral. Protože to byl můj nejoblíbenější díl z toho anime prostě. Dratini, věřím, že Dratini dobrý, ty vole. Ten vypadá hezky. A jinak, co jsme měli u toho minulého balíčku, tak žádná ta karta nebyla Shadowless, to jsme se koukali, ono ještě na tom boku, tady jak vidíte. Je tam varianta, že to může být Shadowless. No, takže to je ještě potom dražší, ano. Ale zatím jsem žádnej neviděl. Porygon, ty vole, okay. Hoši tam. Porygon nic moc teda, já doufám, že tam bude nějaký starter, ty vole, až tam bude fakt něco hustýho. Beedle, jo, jasně, toho jsme jasný. Měli, takže rovnou jdu na dalšího. Zase Polivek, zase Polivek, ty vole, kámo, Machop, ty vole. No, hele, začínám se bát, ty vole, trošku. Tangela. Vůbec nevím, prostě Tangela, ty vole. To je pokéž. Ale jako nostalgie je to skvělý, prostě. Pikachu! Srdcář, vole. Ale je to teda Yellowcheek? Nevadí, ale je to Pikachu. Ale aspoň něco, Pikachu. Ale to je hodně jako dobrý. Toto je prostě půl, který chcete. Sice ten Pikachu je trošičku teda levnější než tu 300, že jo? Ale nevadí. Ale i tak je to dobrá karta. Tak jdu dál. Okay, energie. Teď budou asi ty 2 energie a pak bude zase něco dobrýho. Kolik to je onkade? 2, 4, 6, 8. Není daný, že by tam měly být 2 energie.
Není, ale jsou. Tak možná to i v tom basetu bylo. Ty vole, nebo? Ať je tam něco hustýho. Teď jdem na poslední kartu, co tady máme. Kámo. Já bych to odložil, ještě jí tam chvilu nechal, třeba se to jako změní. To si děláš standu. Clefairy Doll, co to je ty vole, tohleto? Kámo, tak to je. Já tam chtěl Charizarda! My si vytáhneme dva balíčky, ty vole. Ani jedna není hola, obrovo jsou trenéři, vole. Kámo. To je fakt to smula. To je skvělý, to... ty vole. Já jsem chtěl Lambo. Ale to tohle si Lambo do té poličky koupí. Jo, malý, takovýhle. Ne, ale jako... Dámy a pánové, to je fakt škoda, že v obou balístích je prostě jedna, aspoň ta jedna holu, kdyby tam byla. To mě fakt jako mrzí, já jsem to chtěl aspoň vidět. Ne, ono se říká, že zhruba v jednom ze třech balíčků, tak jsme chytli ty blbý dva, vole, asi no. Takže asi jedna z těch lepších karet. Jo, tohle, určitě. No. Pikachu, Arcanine, tam ten trainer. Chtěli byste, abych někde sehnal další balíčka, koupil další balíčky? To začíná být docela hazard, ty vole. Jako jo, jako... To bude stát peněz, jak hodně peněz. Hele, museli byste tady dát fakt jako raketu lajků, podle mě, aby se do toho stej vrhnul. Klidně bych dorazil zás, mě to jako baví, ale fakt je to mrzí, kámo. Teď chceš se složit, vole, že bys mi třeba dal pane, já dal pane, jako byli bysme si tři balíčky, ty vole. Já tam chtěl holokartu, takže popřemýšlím o tom, že bychom sehnali nějaký další balíkos. Kartičky už máme ve dvojobalu zabalený. No. Jsem asi z Olomouce, jo, taky ne kvůli Pikachuovi. To fakt škoda, že prostě ze dvou balíčků mi dva trainy. Aspoň tam mohla být nějaká neholo karta na konci. Jako jo, je fakt, že dva trainéři je jako... Ale to je jako fakt... Jak někdo psal, já jsem si to vybral na minulém videu. To jsem měl z 25 balíčků nějakých 13, 14. To jsi to nemohlo schovat, aby si z toho vybral, že jo, tady. Ty vole, ale jako čtyři top karty, co tady máme, tak je teda ten Pikachu, Arcanine, ještě Dratini, toho jsme předtím jako zapomněli zmínit, no, protože ten má taky dobrou hodnotu. Super Energy Removal, což je jako ten jeden ten trainer, který byl teda na konci, tak ten jako hodnotný je, což je jako fajn. Něco má, no. A vypadá, že to desítka jako by mohla být. Budu některé ty karty, asi ne všechny, ale některé ty karty budu posílat na ohodnocení, takže jsem na to zvědavý, pak si třeba uděláme videjko, jak to dopadlo. Ale jako nostalgie to byla skvělá, je to fakt, že tohle je dobrý. Třeba otevřeme ještě nějaký. Každopádně, tímhle s tím to videjko nekončí, protože právě od toho člověka, od kterého jsem získal ty Pokémony, tak on prodává už rozbalený balíčky, tak on je sbírá od toho 90. mají tuny. Takže to mě přijde třeba fajn, pokud někdo fakt nemá jako 10 tisíce na to, aby si kupoval zavřený balíčky, ale třeba chce je sbírat a nevadí mu, že to nebude PSA 10, ale chce to mít spíš kvůli té nostalgii nebo kvůli sbírání, no. Tak já vám dám do popisku na něj Instagram, protože on mě právě třeba poslal tohleto a to je balíček právě těchhle z těch kartiček, už ale rozdělaných, a že nabízí tuhle službu, že se u něj lidi můžou koupit balíčky a vím, že garantoval, že v každý bude nějaká holokarta. Tak jsem si řekl, že bychom si to mohli rozdělat a mrknout se na to, co mi vlastně poslal. No, já co jsem k tomu chtěl jenom dodat, tak ono vlastně teďka je ve světě, jako když jsou ty malé děti, které jako si chcou ten balíček z té první edice nebo by se tu koupit a tak prostě nepůjdeš za rodiče a řekneš, prostě koupíš mi tento balíček za $1000. Jo, no, ty to je prostě jako masakr, takže jako v tomhle je to fajn. Aspoň se podíváme, co nás tam čeká, co nás tady nemine. Třeba tam bude něco lepšího než... Jako tam bude 100% něco lepšího, takže Pokémon Collectors. Tak tyhle projedeš rychle. Jo, to bude fofr. Prostě takovej fakt. To ani nebudem dávat do folii, počkám, to přemýšlím, že to udělal. Tak když to tam nedal ani on, tak to možná nebylo potřeba. Jo, tam má různé kartičky. Jo, to je dokonce jako... Jo, tak tohle mi asi poslal jako klasický, teďka jako moderní, tak to mi v tomhle to mi právě poslal, jo, tady mi poslal ten balíček těch 10 karet plus tu holo. Jo, tohle jo, mi poslal jen tak jako, že má navíc, tak se aspoň podíváme na ty nový, co tam máme. To je prostě, to jsou ty klasický karty. Ty nový, no. První, jo, okay. Takže tohle bych možná jenom projel jako fakt jako rychle, jestli tam není něco jako zajímavého, protože to Turbic. Můžete vidět na mých dalších videích. Turbicon 2, takže tady bude taková ta klasika asi. Reinhardt toho rád. Jo, Reinhardt nemáš rád. Tak Kyubouna, no, vidíš, no, výborně. Nice. Seeking, ty vole. A tady vzadu je, jo, co tady je? Dora, to je vypadá hezky. Ale tady, ten druhý balíček, tady bude mít to, co právě prodává. Takže tady jsou ty karty a jo, tady to má zase to svoje, takže tady jsou ty karty, jo, těch 10. OK. Myslíš, že už tam má hozený kartry? Asi tam nebudu dělat kartry, okay, předpokládám, okay. Že to má vzadu, jo. A tady se můžeme podívat. Monkey, okay. Brock Sencheru, Machoke a jako... Machoke. Měl by to být tak. Machoke, OK.
Ale jako kvalitativně taky nevypadá špatně tohle karta, když se ani podíváš. Jo? Určitě to není jako PSA 1, 2, ale prostě třeba 8, 7, si myslím, že to... A že je base set 1? Protože já nevím, jestli tam byly jako ty Search, Ratata, něčí Ratat, něčí... To jsou Jim Heroes, myslím, že jo. Ok, to je nějaká verze. Ta verze toho, z toho roku. Jo, Jinx, jo, to je klasika. Jo, jo, já Trainera to nechci na konci. Trainera nechci na konci. Nidoran, Zubat, Shelder, Goldak a tady... Tady je Poliwrath. No, aspoň tady jsme vytáhli nějakou holokartu, ty vole. Poliwrath je tady, no. Je to do sbírky, ale je to příjemný, no. Takže aspoň tady jste měli tu holokartu, ty vole. My vám každopádně moc děkujeme, že jste se podívali na tohleto videjko. Podívejte se určitě na moje další rozbalování Pokémonů. Jedu to každý pátek ve 2 odpoledne. Příští týden by měly být Shining Fates. Přesně takovýhle edice. Můžou mít za pár let nějakou. Hele, já si myslím, že Shining Fates bude, protože tu samostatně nekoupíš. To musíš koupit v nějakém balíku, že jo. Jsem zvědavý, co za ty roky bude populární. Až my budeme mít takhle starý děti, jako jsme teď my, ty vole, 50, 60. Tak jsem zvědavý, jestli ty karty budou mít větší hodnotu než dneska, anebo jestli to bude něco jiného. Jestli to bude šít nějaký. Třeba budou instantní polívky mít velkou hodnotu. Já bych je začal skupovat, kámo. Jednou nikdy nevíš, jako. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se třeba u dalšího videa. Ahoj. Mějte se, čau. A bude nám přát víc štěstí, ty vole.